Nebo to člověk vystřel, ne? Co tam Počkej, tak já to zdortem, tak já... Počkej, až to Jana připraví. Si jen zároveň povídka. Jo, jede. No jo, no jo. Je se jen tak, No jo, dětský sám. Pojďte sem si sednout. vyvalenej, víš, no. Musíš brrn dělat, no. No, nebo no, brrn. No jo, brrn. Kdo tě tady bude celý den tlačí? Jak mi to vyjde. Tak jezdí. A za rukovitka se chyt, tak, no. A říct sám, jo? No co teďka, ještě pořád chceš jezdit? No pojď dolů. Vem ho tady k pejskovi a tady ho líbor u toho pejska a pak zhasne světýlko. No, Zbíňo, A jdou sem holky, paní Dvořáková. Ať semka do. Ty máš dneska narozeniny, budeš soukat vecičky. Pojďte, Jano, udělej, pojď. Zbíň, udělej. Takhle. Ať si ho veme já, nebo... Mám si ho. No, a Zbíněčku udělej. No. Jedna. Tady, Zbíni. Druhá. Tobě je dneska 1 rok, člověče. Co si dáme? No. Co si dáme? Jej, da blík. Pojď za dědou, pojď, kluku, podívej se, no. Blíknem si, viď? Blíknem si? Jdou vaší. Pojď si blíknout, no. Ne, nesmíš to zasedat. Neblíkej se. Nesmíš to zasedat. Jo, nesmíme, no, aby ta kamera to nevzala, viď? By to bylo do nás, no jo. Pojďte. Ty kluku jede, no. Dělej, mám. Pojďte, až za 20 let víte, jak se vypadá. Chceš kafe? Bude. Kluku, co to má pán? Co to má pán, co? Musíme. Pojďte. Jdi. Jano, už pojď. Vy jste všichni teda. Pojďte. Jano. Zbíňo, pojď. Pojď za taťkou. Jdeš za taťkou, víš? Pojď sem. No jo, ty Tak, teď si já v těch trpákách. Věřně k tomu pejskovi běž. pojď do dětského, jo? No. Pojďte Teď tady si to takhle sednout. obejdem, jo? Obejdem to tady takhle. Slona chceš? No jo. Mluví k psovi, Zbíňo, postav k psovi. Kde je baba? Kde je baba? No. Baba. Je to baba? No. Be. No, be. To. Zbíni. Kom to Ty nechci. tu dáte to? No, B tam je tam B. To je B, No, dones to tam. Víš, ať sem jdou. Oni tam čekají. Počkej, to rozbije. Jo, tady do kuchyně, aspoň je tam vezmu. To se bojí usení, tak co? B. Je tam B. Je tam B. Zbíněčku? Zbíničku. Jejda, počkej, to tím musíme zebrat, to by se rozbíjí. No, tady máš, milý. Ty si Já ti dám něco jiného, co ty vyspěl, člověče. Auto nějaký. Tady. Zbíňo.
Be, no, be. Dělá indiánek. Vindilko. Vindil dělá indiánek. Zbíněčku, jak dělá indiánek? Pojď sem, honem. No, pláč nám taky nahraj, jako víme se plakat. No, podívej, co pán má, podívej. No, to je taky, to je ono. Tak, no, to je ono. Tak, jo. Zbíněk, pojď se, jdeš na tátu, protože... Pojď se. Na autíčko. A otoč ho obličej. Už zase nebude obličej. Jo. Počkej. Jo. Jano, počkej. Běž do toho, běž, bude taky do kuchyně jeden dvořáto. Já nevím, jestli tam je. On tam není. No, teď ho vyloď, jak se řekne. Zbíněčku, já tě chytím. Uděláme. Já tě chytím. Ty budeš to, co není jak já za chvíli. Já tě chytím. Pojď dolů, já se spocenej. Co to bylo? Pojedeš sám. Vem si zbíní autí. Vem si autí. Tak, se motorem. No, tě mamka poveze na motorce, jo? Jo? Ať si vezme z toho domu. Tam je zbíní. No, zbíní. To není B, to je papu. Prstičkem musíš mu To dokončit. Udělej. A je to. Tady já jsem ty ventilky. Jo. To se neudá vyzvat. No, vem si. Tady to je měkký, tady to je měkký. Papu. Aha. Tady dáš mě papu, Jo. kde je papu? Ukažte mu to prstíkem, jak si má líznout. Ve stuhli, myslím, ne? No, to je tuhlí. Vem si. Ne. Ona podpoří kombi. No, tak to není To na jídlo. to nerezne. Tak, co to máš? To není B. Svíčka. Dej u mamce. Dej mě svíčku. Dáš? Ne. To zapíchne znovu zpátky, ne? Já myslím, že to bude píchnout. Zapíchne úplně na to. A Zbíněčku? Kde je baba? Kde je baba? Zbíní. Zbíněčku, kde je baba? Popíchala. Jde pryč. Tak, dej mi. Ne, nepíchne. Máš To bude takový. píchada. Dej To si to tam tátu. píchne. Tak. No. Tak. Vlak. Asi Počkej, nepíchne, jak tam si je to špěla. nenechneš okolo. To je na špělku bongo. To ne. To dáme senka. Počkej, dej to tátovi. Dej mu to jedno. No, tady máš pejlku. Postav ho z druhé strany, aby byl obličejem do kamery. To nedělá. Sundat. Tak půjdu tam. Já Zbíněčku. jsem zkoušela. No, Na to tu nemůžete. mantilku nalepenou. To je výmozí. No, A možná to je chudá. jojo, no. A Zbíněčku, Dej. do pusínky, šup. Do pusínky, papej. Už Počkej, Jano, zavrtám, tady bude bordel na květ. Co to A je? Zbíněčku? Co to je? Jo. On je tak zabranej do toho. Ne, on je mladšá. Ne. Maměčko, kde je baba? Pojď sem.
Viničku, dej mě bombonek. A on se to rozpustí. To s lentilkama se neudá. No, Co bych se ojibal, mám jiný, víš? To prokousne hned. Hav. Je to moje víte. Jde na dort, jo. Ještě tam máš druhý dort z viní. Ano, ty máš. Dej bábí, Dělazina. tak, dej bábí, tak. Tak. Hodně. A kde je? Hav, bav. No, je malej, honem. A jde na dort. Chceš do okny? No, tam bude chodit. To ne. S tou svíčkou se dobře S tou spí. svíčkou, no. Ale dobře píchá. to tak není, to je škoda. Škoda, stejně si to sní. Sní rozkrájí, no. Sedněte si. Hej, Luko. Asi se mnou. Pojďte si tady sednout. Viní, dáš mamce. Zbíni, tady je, Zbíni, tady máš. No, podívej. Tak. Já, co tam je? Ty na svíčku. No je to obírá, že jo? Takhle se obírá, úplně ne. No, na svíčku. Máš nějaký chlup na ruce. Vypere si takový. Z Má toho vypadá, Maria, to je. to je stále z toho opíčánka. Co je? Je to Lentilka nespadla. lentilka Počkej. spadla červená. Nestrkáš to do puse. Dává to Ty tady máš spálený, tu jak svíčku. seš klidný. Já už jsem odnesla nejcelá to. Je to tátový, děkuji. To už mu to nedávej. Teď bude na Viničku, a ukaž, jak jsi veliký. Bindi. Vině, jak chceš vejké? Viní. Tak. A pací. Uděláš pací. Takhle, pací, honem. Pací. Pacičky, no. A Zbíní, jak se máš? Ukaž, jak se máš. Dělej pápa. To dělá. Viničku, pápa. Viní. Zbíní, Jak se máš? Dej. Zbíněčku. Taniny. No, honem. Tani, honem. Už začíná. Taniny, no, tani. No jo. Honem dělej taniny, Zbíněčku. Jak děláš Vždycky taniny? pevně, ne? Ty máma. Tani, Taniny. No nemá čas. Asi ani ta špatná. Mus to nahlas víc, on to chce nahlas. On má ten. Vini, tani. Honem. To bude vyhazovat. Už se začíná chudám. Tani, honem. Taniny. Viničku, taniny. Vínku, Mazel. Zálej, pane. Tani. Podívej, pejsek, hav. Hop. No, hav. Co to má pán? Jo. A udělej taniny, honem. Taniny, no, tak, taniny, no jo. Honem, no, taniny. Viničku, kukuč. Kde je Zbíněček? Není. Nikdo nepřijde. Je. Vy se nepověděl. Vindunko, pápa. Co je? Vindi, pápa.
A taťku zatahej za vlásky. Taťku zatahej za vlásky. Kde má lásky, tati? Bob, bob, bob. Co tam čumí? Tady blík, blík. Blík, kde je blík? Zbíňu, to... A Kitty, kde je Kitty? Tam je Kitty. No si tě mamka vezmáním, jak tě odsud. Co je? Kam bude? Tatáto. Tady máš kadívu. On má to? No, je to bekaný. Dáš mě? Děkuji. Tak myslím, stačí more, no. No, Zaber tam holky, ať tam jsou. Jo, Až moc. ať se... jo, by mělo vidět. Že jo, ty tak